Ahoj termaři. Pokračujeme v dějích ve vlhkém vzduchu a dneska to bude ochlazování s kondenzací. Obzvlášť se budeme zabývat tím, jak určit množství skondenzované vody. Jdeme na to. Z minulého videa dobře víme, jak funguje ohřev u vlhkého vzduchu. Tam máme vzduch o nějakém stavu a za konstantní měrné vlhkosti zvyšujeme jeho teplotu. Opačně děj, tedy ochlazování, už ale tak jednoduchý není u kvůli existenci rostného bodu, což je vlastně teplota, při které, když ten vzduchý podkročí, tak se z toho vzduchu začne srážet vlhkost. Toto video do série vlhkého vzduchu dodávám jako poslední hlavně kvůli tomu, že jsem objevil, že tyto příklady na ochlazování vzduchu s kondenzací se řeší dvěmi přístupy. Ten první, který se spíš objevuje na strojních fakultách, počítá pouze s tím, že já měním teplotu toho vzduchu a vůbec neřeší, jak je toto ochlazování realizováno. Prostě bere to tak, že mám nějakou masu vzduchu a můžu si měnit jeho teplotu tak, jak se mi zlíbí. Takže dejme tomu, že máme třeba vzduch 40 stupňů a no tady téhle měrné vlhkosti. No a já pokud ho ochlazuju, tak se mu snižuje teplota a není důvod, aby se mu nějak měnila měrná vlhkost. Takže ochlazujeme, jdeme dolů, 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 až do chvíle, kdy vlastně protneme tu teplotu rostného bodu. Tady v tomto stavu už ten vzduch je nasycen a už není v sobě schopen pojmout víc vlhkosti. Pokud ale já tu teplotu budu dále snižovat, třeba na 14 stupňů, což máme tady, tak vím, že ten vzduch stále zůstane nasycený. On nemůže mít relativní vlhkost větší než 100% a rozhodně nemůže mít menší, protože má v sobě víc vlhkosti, než může pojmout. To tedy znamená, že tady z tohoto bodu, z té situace, kdy se stal nasyceným, vlastně půjdeme tady po té křivce 100% až do stavu, kdy ten vzduch bude mít tu konečnou teplotu, těch 14 stupňů. A 100% měrnou vlhkost. To, co tady můžeme vidět, je to, že tady dojde k vysrážení vlhkosti. To znamená, že ten suchý vzduch, jehož množství se tam neměnilo, změní svoji měrnou vlhkost. Jo, tady to byla x1, tady toto x3. Takže, pokud chci zjistit, kolik vody se vysráželo, což je jedna z častých otázek u těchto úloh. Tak nejjednodušší přístup, jak to určit, je si spočítat množství vody vzduchu ve stavu 1 a ve stavu 3. Takže to množství té vody je tedy množství suchého vzduchu krát měrná vlhkost ve stavu 1 minus hmotnost suchého vzduchu krát měrná vlhkost ve stavu 3. Každý z těchto členů odpovídá množství vody ve vzduchu v daném stavu. No a když je od sebe odečtu, tak mám to množství vody, které skondenzovalo. Druhá věc, kterou tady potřebuju často určit, je teplo, které potřebuju tomu vzduchu odebrat k tomu, aby se ochladil na tuto teplotu. K tomuto vypočtu se nám bude hodit entalpická bilance, nebo spíš bilance těch tepel. A tady na začátku, co mi vstupuje do toho procesu, je teplo, které je skryto ve vzduchu ve stavu 1. To je vyjádřeno tady tím členem hmotnost suchého vzduchu, krát entalpie jednička. No a od tohoto tepla já odebírám nějaké teplo, které já chci určit. Já vlastně nevím ještě, kolik toho tepla mám odebrat. Co mi ale potom z tohoto procesu odejde? Odchází mi vzduch o stavu 3 a jeho tepelný obsah určím tady pomocí tohoto členem. Zase hmotnost suchého vzduchu krát měrná entalpie ve stavu 3. No a poté taky odchází množství té skondenzované vody, které v sobě taky má nějaký tepelný obsah. Protože se jedná o kapalinu, tak entalpii v ní určíme podle MCT. Přičemž ta teplota je těch konečných 14 stupňů. Jo, ta voda po té kondenzaci má stejnou teplotu jako koncová teplota toho vzduchu. To hledané množství tepla si můžu vyjádřit. Bude to hmotnost suchého vzduchu krát entalpie jednička minus hmotnost suchého vzduchu entalpie trojka minus hmotnost vody, C vody, teplota vody. Ten poslední člen je vůči těm zbylým dvou opravdu hodně malý. Takže se můžeme setkat i s tím, že se při vypočtu toho tepla tento člen vůbec neuvažuje. Druhý přístup k ochlazování vlhkého vzduchu, který se spíš objevuje na stavařských fakultách, zahrnuje to, že mě zajímá, co ten vzduch ochlazuje. Většinou to bývá nějaký vyměník tepla. Když si tedy vemu povrch toho vyměníku, tady máme tu studenou kapalinu a známe taky povrchovou teplotu toho vyměníku. No a potom tady máme molekuly vzduchu, které se kontaktem s tou chladnou stěnou ochlazují. Když vemu nějaký konkrétní případ, třeba vzduch o teplotě 20 stupňů a relativní vlhkosti 60%. To jsme někde zde. Dáme to třeba jinou barvou, zelenou. Tak si schválně zkusme všimnout, jaká je teplota rostného bodu tohoto vzduchu. Já půjdu tady dolů a vidím, že ta teplota je zhruba 12 stupňů. No a dejme tomu, že teplota toho vyměníku by byla třeba 8 stupňů. Co by to znamenalo? To znamená, že vzduch, který je v kontaktu s tou stěnou, by tady u té hranice měl taky teplotu 8 stupňů. No a v tu chvíli by tady tato část vzduchu, která je pod silným vlivem té chladné stěny, byla pod teplotou svého rostného bodu. To znamená, že v ní by už začala kondenzace vodních pár. Pro nás to znamená hlavně to, že musíme porovnávat teplotu toho chladiče s teplotou rostného bodu. Pokud je teplota povrchu chladiče vyšší než teplota rostného bodu, tak to znamená, že nikde ani u povrchu toho chladiče ten vzduch nepodkročí svůj rostný bod a to chlazení, které tady bude nastávat, tak tomu se říká suché chlazení. A je to vlastně chlazení na křivce konstantní měrné vlhkosti. Nevýhodou tohoto chlazení je ale to, že protože mám relativně vysokou teplotu toho chladiče, tak tady mám hodně malý teplotní spád mezi vzduchem a tím vyměníkem. No a z učiva o vyměnících tepla víme, že malý teplotní spád znamená velký vyměník. Což je drahé a to nikdo nechce. Pokud by ta teplota povrchu chladiče byla nižší než teplota rostného bodu, tak se jedná o takzvané chlazení mokré. Aby to bylo odlišené, tak já tady to suché chlazení popíšu jako SH a zároveň, aby to bylo i vidět, tak tu teplotu povrchu toho chladiče si dáme na 6 stupňů. A uvidíme, co se stane. Pokud je teplota toho povrchu chladiče 6 stupňů a zároveň ten vzduch, který je tady, má taky 6 stupňů, tak se tady dostáváme do situace, kdy je tu jedna masa vzduchu, třeba o těch 20 stupních, které jsme měli na začátku, a zároveň nějaká oblast vzduchu, která má 6 stupňů. A to už hodně připomíná míchání dvou vzdušnin. Ten vzduch, který má těch 6 stupňů, evidentně skondenzoval té vody, co to šlo a je na stavu sytosti. Takže tady máme 6 stupňů a 100%. Toto je vlastně teplota toho chladiče, jak jsem to popsal jako T2TV. No a když se mísí dvě masy vzduchu, tak víme, že výsledný stav bude někde na úsečce, která tyto dva body spojuje. K tomu, abych určil výsledný stav toho vlhkého vzduchu, tak budu potřebovat ještě nějakou druhou informaci, která se v těch příkladech zadává. Může to být známý chladicí výkon nebo známá měrná vlhkost na výstupu toho vzduchu po ochlazování. Tak jako tak bych byl schopný určit stav toho vzduchu na konci a ten by mohl být třeba někde zde. Tuhle tu zelenou cestu si označím jako MH. Tedy mokré chlazení. Je to typ ochlazování, kdy vlastně vidíme, že ta teplota vzduchu po ochlazování není nad teplotou rostného bodu, který je zde, ale i přesto došlo ke kondenzaci nějakého množství té vzdušné vlhkosti, protože ten chladič měl teplotu pod rostným bodem a část toho vzduchu, která byla u něj, se prostě podchladila a tím pádem část vody skondenzovala. Další vypočty už jsou úplně stejné jako jsme měli u toho původního přístupu. Takže vidím, že tady je nějaká změna měrné vlhkosti a můžu si potom stanovit i to teplo, které tomuto vzduchu potřebuji odebrat. Díky za pozornost a v dalším videu se podíváme na téma, které už jsem tady naznačil, a to je mísení vzduchu. Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, míchání vzdušní vlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a par. Měj se!